Koho? Ale to s ním. Ano, a jak ho mám hlídat? Dobře. Aby třeba neutek. Ty mám dragolovo. Já nechci, že potkneš. A ty můžeš? Berali tu. Jo, potkaj na hovole. Zdáš se? Takže se k tomu poslední. Ne! Zapomeň se. On to bude koval. Ty to máš úsměv. Vyplácaný. Jedna. Ty mám dragu. Já už mi chtěla zapustat tak rozmrzaná. Au. Jo. Mě je teplo. Třeba se ani opalovat nemusím. To štípe. Škrábla. To neplesklo. Tady nepoškrábla, opravdu štípe. Už ne, prosím, už ne. A udívej na to. Máš opruzenou prdel.